Naprucha se. Víš, co to bude? No jo, no ano. No. Tady máme naši kočičku, Vycalinku, ano. Ten ji sleduje. A tady máme Roxinku. Tak jdeme, Roxy, pojď. Pojď onem. A tady to bzučí jako král. Tak co, jdeme? Tak Salinka. Salí, pojď onem. No pojď. No honem pojď. No, kocour jde taky. Tak pojď, dáš si trávu, jo? Nech toho slimáka. Dlouhý jako blázen. Co pak vy dva, milenci? Tak pojďte, pojďte. Tak co, kočičáčku? No, co nám povíš? No, hodí si, ano, kočičáček, no jo. To ulevej, víň. Číháš, Salinko, číháš? Číhej, číhej. Co, Salinko, nedá ti pokoj, viď? No jo. Jsi dobře maskovaný. Tak co, Rosinko, vykakáno, jo? Tak půjdem.
Tak Roxinka, pojďme. A je tam Salinka? Ano. Roxy. Jdeme. Pojď onem. Jdeme. No Salinka už jde, tak pojď. Šup. Roxinka. No honem pojď. Utekla ti Salinka, jo? Tak očičáku pojď, taky. Čič. No pojď onem. No pojď. No pojď sem. No pojď. Ano, Roxinko, miláček, seš, no jo. Tak je hodná. Tak jdeme všichni z lesa pryč. Cesta z lesa, nemáme zvířátka. Tak Salinka, pojď. Roxy, taky pojď. Tak Salí.